Takže ahojte u dnešního videa. Dnešní video je 4 roky s hobbyhorsingem. Budeme! Mám vlastně tady tematicky takové Apple a Moona, což jsou moje první dva koně. A vlastně tohleto video bude výroční video, vlastně 4 roky vlastně už dělám hobbyhorsing. Což už je celkem dlouhá doba a proto vám tady chci říct různý tipy a věci, co bych třeba nedělala na začátku, plus jsem tady zapojila i vás, kde se mě mohli na Instagramu vlastně psát, vlastně co jsou vaše rady, co byste nejradši nedělali na začátcích. Já vlastně tady řeknu celý můj příběh, co se mi stalo třeba s kolenem, protože jak mnozí z vás ví, tak jsem měla vlastně takový zranění, který mala až doteď. A vlastně všechny věci, které se mi udaly za tuhle tu 4-rokovou cestu. Já jsem hobbyhorsing poprvé o ní vlastně tak nějak slyšela v nějakém roku 2018 až 2019, kde vlastně jsem vlastně byla jako celkem malá a jenom vlastně jako jsem ho tak zaslechla, jak mi to myslím, že ukázal táta. A jakože já jsem prostě si o tom myslela, že to je jako hustý, ale dělala jsem jakože právě, že se mi to jako moc nelíbí a že jakože to je divný a takhle. Byla taková moje jakože cesta, že jako jsem byla taková žádlivá na ty hobby horsery, který vlastně to jezdí, protože jsem sama jako neměla toho hobbyhorse, což je celkem vtipný, ale jakože bylo to tak. Poprvé teda nějak jako hodně jsem o tom vlastně slyšela od mý kamarádky, za to jí fakt děkuju, že mě přivedla k hobbyhorsingu. Vlastně ona sama dělala hobbyhorsing a já jsem, protože mě to jako zaujalo, tak jsem právě začala jako taky s hobbyhorsingem, ale nejdřív jsem jako neměla totiž toho hobbyhorse, tak jsem si udělala klacek s hřívou, dala jsem mu jméno a vlastně všechno, co děláte s hobbyhorsem, prostě nebyla tam ta hlava. Vlastně to byl rok 2020 v létě, kdy jsem vlastně byla jakože s tímhletím koněm, říkala jsem mu dřeva. A v téhletý době teda jsem chtěla hobbyhorse, takže jsem nějak jako přemýšlela, jak bych ho mohla mít. A napadlo mě vlastně, že bych si ho vyrobila. Vůbec jsem nevěděla jako co na výrobu, protože byl rok 2020, takže to tady ten hobbyhorse nebyl moc rozšířený. Ale fakt se mi líbil jako takový kůň, vlastně tady mám dám fotku, jestli najdu, prostě co dělá Marvary, jako je, můžete jít znát pod názvem Koto Marvary a její koně se mi fakt líbily, tak jsem jí napsala teda jako co budu potřebovat na výrobu a takhle a vlastně ona mi napsala jako co potřebuji, takže to jsem si jako nakoupila. Když už se začala vyrábět, zastavila jsem se přesně u toho, kdy jsem obkreslovala šablonu na tu látku, tak jsem si uvědomila, že asi mi to úplně nepůjde. A nakonec jsem se rozhodla od Marvary právě si koupit koně, což je vlastně tady Apple. Ano, Apple už mám 4 roky a vlastně je to můj první kůň. A je to fakt hustý, že mám takhle dlouho. A vlastně děkuju moc Marvary, že mi vyrobila. A mezi tím jsem ještě začala vyrábět papírovýho koně, o kterém asi vůbec ani nevíte. A to je vlastně, už ani nevím, jak se jmenovala, ale já jsem ji vyráběla a tady mám, když tak dám fotku, jestli najdu. Tohle koni jsem se projela jednou. Když jsem si ji vyrobila, tak v ten den mi přišla Apple, takže to bylo jasný, na kom jsem radši jezdila, takže když jsem dostala Apple, tak prostě to úplně celý svět se mi změnil, protože byla neskutečně lehká a byla to prostě hlava, ne jak jako tam ten dřevák, taky prostě tam ten papírový kůň jako byl super, jo, ale prostě, že jo, ta látka je prostě nenahraditelná, takže prostě bylo to fakt super. Vlastně takhle začala moje cesta hobbyhorsingová, já jsem na začátku jak asi většina jako hobbyhorserů byla celkem dost roleplayová. A to jste mohli taky vidět za videu vlastně reakci na můj starý trénink, kde jako jsem byla ještě tak jako na začátku a právě jsem dělala roleplay, že jsem krmila ty koně a takhle. Na začátku jsem prostě tak nějak jako běhala, jezdila, jako měla jsem takový divný
plány, jakože tréninkový, že jsem prostě fakt jako jezdila třeba 5 hodin, že prostě jsem byla jenom venku, různě tam jako dělala různý věci s tím hobbyhorsem a prostě bylo to šílené. Někdy v říjnu právě jsem si vyrobila Moona a Moon vlastně vypadá teďkonc takhle, jako možná znáte, prostě, že je takovej jako už předělaný. Vlastně na začátku vypadal ještě úplně jinak. Tady vám dám fotky. Vlastně byl to můj první vyrobený kůň, protože já jsem se rozhodla, že přece jenom jako už jsem měla ty materiály nakoupený, takže si vyrobím teda koně. A byl to právě tady Moon, jak jsem říkala. A to bylo fakt jako super. Vyráběla jsem ho teda pak dlouho a taky, jak byl první, no tak měl hodně chyb, proto jsem ho teďkonc jako v pozdější době předělávala. A nejspíš ještě asi předělám. Jezdila jsem takhle na 2 koních a v tu dobu jako jsem prostě furt tak jezdila jako, chtěla jsem třeba na různý závody něco takového, ale v té době ještě nebyla žádná asociace nebo něco podobného. A taky byl tady ten virus. Nechci to úplně říkat, protože YouTube nemá moc rád tohleto slovo a tuhletu tématiku, ale jak víte, tak jsme museli prostě být doma a proto taky bylo fakt hodně moc jakože online závodu, což možná už někteří z vás už jako neznají, ale jakože právě lidi, kteří právě začali dělat hobbyhorsing nebo dělali hobbyhorsing vlastně v tomhle roku, tak to byla fakt jako fakt vtipná věc vždycky, prostě, že se spojilo několik lidí a dělali se prostě online závody. Tam šel čas dál a já jsem si teda vyrobila stráv, kterou můžete znát už z mých videí, protože v tu dobu už jsem natáčela, to byl nějak rok 2021, kdy jsem právě začala natáčet. A vlastně v tomhletom roku, tak právě přišla jsem z stráv a jako ze stráv mám hrozně dobrý jako vzpomínky, protože prostě celkově jako celkem mi chybí ten kůň, ale já jsem ji dala pryč kvůli tomu, že už prostě nebyla vůbec v dobrý kondici. Vlastně když jsem ji vyráběla, tak jsem hrozně přehnala její stínování. A prostě bylo to celkem dost a potom se to ještě víc rozmazalo a ta látka nebyla jako moc dobrá, takže jako hodně stmavala a prostě už nevypadala vůbec dobře, takže jsem ji nakonec jako odevdala. Tuhletu dobu už jsem začala trochu víc nějak zjišťovat, protože předtím jsem se jako učila jenom z cizích videí, protože nebyla žádná jako nějaká pořádná youtuberka jako vlastně hobbyhorsingová, že to bylo v zahraničí a jenom jako takový tréninkový videa. Vlastně jediná byla, už nepamatuju si jméno, ale ta natáčela takový vlogy, taky skončila už dávno a vlastně potom byly už jenom na Instagramu, ale vyloženě tuhle dobu to všichni dělali tak jako nějak pro radost, jako vůbec nebyly nějaký jako prostě závody a takhle. Že já jsem jako hodně dlouhou dobu prostě skákala jenom na jednu nohu, že jsem vlastně cvalala jenom na pravou, skákala jenom na pravou, což bylo fakt jako hodně moc na tu nohu. Už jsem začala tak nějak víc chápat tu dresuru, jakoby já, jakože nebyly žádný pravidla, takže já jsem si tak nějak jakože koukala prostě na ostatní lidi, jak to dělají a zjistila jsem, že jako se má běhat po špičkách, což jako nebylo moc dobře, má si našlapovat přes špičku, ale jakože na začátek jsem to dělala prostě takhle. Úrazy s hobbyhorsingem, tak jako stalo se mi jakože celkem závažné zranění, že prostě jsem udělala fragment v koleni. Vlastně je to zkostnatělá taková kulička, která je prostě v koleni, jako tam, kde prostě jsou ty vazy. Vlastně je to z přetížení a teď vlastně jdu zpátky tam, kde, jako jsem říkala právě, že jsem cvalala jenom na jednu nohu a skákala na jednu nohu. Když jsem jednou skákala, tak prostě se tam stala nějaká věc, že mě to začalo hrozně bolet, ale prostě já jsem to ignorovala, myslela jsem si, že to nic není a skákala jsem prostě dál i přes tu bolest. A potom jsem nemohla tak třeba týden chodit a
vlastně prostě hrozně to bolelo, ale já jsem si fakt nemyslela, že to je něco vážného, takže prostě jsem to ignorovala, nešli jsme ani k doktorovi a prostě jsem to potom rozchodila, ale po nějaký době, prostě tak cca po roku, mohla třeba klečet, protože tam už byla vlastně podle mě ta jakože zkostnatělá věc v tom koleni, proto jsem prostě nemohla klečet. A ono potom, vlastně my jsme měli sportovní den ve škole a já jsem skákala do písku a prostě jsem doskočila a právě jakože něco se mi zase stalo v tom koleni, že to začalo hrozně bolet, ale samozřejmě já jsem to zase ignorovala, což prosím, berte si z toho ponaučení, že pokud vás něco fakt bolí, tak jděte za lékařem, řešte to nějak, protože fakt to není dobrý podcenit a jako mohlo se to řešit mnohem dřív, nemuselo to být tak hrozný, kdybych to prostě v tu dobu začala nějak řešit. Ten rok 2022, myslím, tak jsem začala vlastně už prostě to řešit, protože mě to fakt bolelo. Šli jsme k doktorovi a prostě začala se řešit celá tahle věc a potom prostě mi našli, že tam má právě tenhle ten fragment. A ono potom to jako začalo jako prostě bolet, že jsem fakt nemohla na to ani jako došlápnout, musela jsem chodit o berlích. Tuhle tu dobu jsem prostě nemohla jezdit na hobbyhorsech, takže to byla taková asi moje největší pauza, kterou jsem kdy měla. Já jsem jednu měla pauzu v roku 2021 přes to léto, tam jsem fakt jako nejezdila třeba 3 měsíce. No potom jsem začala znovu jezdit a potom se mi stalo tohleto právě. Nakonec teda jako jsem na to začala znova nějak chodit, protože se mi to trochu zlepšilo, začala se dělat rehabilitace a od té doby teda jsem jakoby začala znova jezdit prostě na té hoverse. Až doteď vlastně mám s tím někdy problémy, že vlastně nemůžu to koleno přetížit, protože to prostě začne bolet kvůli tomu, že to tam naráží nějak na ten vás nebo co tam je a vlastně musím být na to celkem fakt opatrná, protože to fakt jinak hodně bolí. Abych nevynechala jednu velkou část mýho bursangový cesty. A to bylo vlastně, že jsem potkala Ali. Vlastně Ali se potkala takovou náhodou, že jsem na Instagram dala prostě otázku, že jestli někdo není v okolí, s kým bych mohla jezdit na výšky. A Ali se mi prostě náhodou ozvala a začala jsem se bavit. A prostě takhle jsme se poznali a od té doby fakt jako děláme hrozně moc věcí spolu i jako v osobním životě, nejenom přes hobbyhorsing, ale vlastně poznali jsme se prostě takhle přes hobbyhorsing. No a vlastně moje hobbyhorsingová nějaká kariéra, nebo jak tomu chcete říkat, tak vlastně první závody, které jsem měla, tak byly ty moje závody vlastně, které jsem pořádala v tom roku 2022. A potom jsem začala jezdit až nějak jako víc, vlastně v roku 2023, prostě v září, ten Elu Pedals Cup, z kterého jsem natáčela vlog, takže na to se můžete kouknout, jestli jste to neviděli, a to bylo fakt super, mám na to fakt dobré vzpomínky, i když to byly celkem dost těžký závody, tak jako jsem si to užila, a ještě ten rok jsem jela Tennis Cup. Za ten rok 2023 tak jsem začala mnohem víc trénovat drezuru a nějak se učit drezuru kvůli tomu, že jsem si pronajela Freakyho vlastně od Fiery a také mi k tomu přibalila Fiery vlastně Mista, kterým jsem byla jenom krátce celkem. Myslím, že jsem měla nějak tak jako půl roku, ale teďkon vlastně je u Ali, takže pokud vás nějak zajímá víc cesta Mistova, tak se klidně můžete kouknout, protože ono to je celkem vtipný, protože ono jako když ho Fiery vyrobila, tak se mi hrozně moc líbil a úplně se mi jako fakt hrozně moc líbil a potom vlastně až na něm Fiery přestá jezdit, tak mi ho dala a potom já jsem dala Ali Mista, takže to je takový celý koloběh. Teďkonc teda se přesuneme na závěr tohohle videa. Na závěr videa vám tedy chci přečíst nějaký věci, které jste vy napsali vlastně na Instagram jako rady, co nedělat vlastně na těch začátcích, co byste prostě změnili.
Když teda začnu já. Já bych teda rozhodně změnila a co teďkonc už dělám, že dělám všechno na obě strany. Takže cválám na obě nohy, což je pravá a levá, skáču na obě nohy. Vím, je to těžký, ale opravdu chcete předejít zraněním. Taky si dělám rozcvičky, což je důležitý, protože taky z toho se stávají úrazy. Vy jste teda psali, že byste si nekupovali koníka velikosti M, že byste vlastně neskákali na první pokus 90 cm, což si myslím, že je důležitý, že prostě na začátcích se hodně přeceňujete třeba, nebo chcete hned všechno najednou, ale prostě musíte pochopit, že všechny ty dobrý lidi, prostě ty, kteří skáčou fakt jako vejšky, tak pocházejí prostě z těch začátečníků a pak začali skákat nejdřív od nuly, prostě od malých skocích a potom se až k tomu dopracovali. Není prostě vaše zdraví hodnotější než si nějaký rekord. Potom se tam psalo, že jako netrénovat bez zahřátí, což je fakt jako důležitá část, fakt jako to nedělejte. Potom je tam silný roleplay, což s tím se fakt totožňuju, protože kolikrát jako jsem fakt úplně hrozně roleplayovala a to bych asi fakt taky změnila, protože někdy to bylo až moc. Taky se tam psalo, že byste se nezastavovali prostě před překážkou, pokud si myslíte, že to neskočíte, že prostě to aspoň zkusit, což si myslím, že je taky fakt velká věc, že prostě jako se vybudovat v tom prostě nějakou sebejistotu, že prostě i když to třeba, jako, když se bojíte, že prostě to neskočíte, prostě zkuste to, nic se nestane, když to schodíte, prostě když tak to schodíte a prostě co, můžete normálně jít dál. Tam psalo, tak bylo, že byste právě nedělali kontracval a že byste skákali na obě nohy a že kvůli tomu máte špatný kolena, což se tam opakovalo dvakrát, což je mi vás fakt líto a taky to znám, protože taky mám problém vlastně s tím kolenem. No a s tímhle tím teda se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo. Určitě do komentářů nezapomeňte napsat, jak dlouho děláte hoppersing vy. A ahoj!